myslím, že mám zkušenosti a vědomosti na tento úřad. A že je tudíž moje povinnost to využít taky. Tak, pane ministře, tak tady... Je, ano, samozřejmě. Ano, to jsou ty děkovné... Děkovní panu prezidentovi. Panu prezidentovi a panu premiérovi. Počkejte. Je, ale tady je chyba, vidím. Je, tady musím tohle slovo poprosím na sekretariáti, aby to připravovali. Nikov, tohle udělali jeden, to je chyba. To musíme opravit. Ano, dobrá, ano, další, ukažte. Dobře, tady to byla ta ukrajinská pravověrná řecko-katolická církev, který mají problém s registrací na ministerstvu kultury, tak se s důvěrou obrací na vás. Tak víte co, toto, tím můžou být všichni ukradení. To je takový smrtlý dopis, že neodpovím na to, nejbliž krátce úředně, jo? Brali na vědomí. A... Ano, vzali jsme na vědomí, obdrželi jsme. Dobře, a pak tady mám několik záštit. Je tady záštita pro Univerzitu Palackého ohledně té nadační profesury pro výzkum německé literatury. Ano, dobrý, ano. To je chválihodný projekt. Prosím, další. Pak je tady další žádost, tentokrát je to pro projekt Víno a architektura ve střední Evropě, kterou pořádá galerie Josefa Fragnera. A Fragner, to je dobrá instituce, ano. A to je zajímavý, protože opravdu v poslední době se objevilo spoustu velmi zajímavých vydavatelských budov. Tak jo. Tak všechno. A to je všechno. OK, dobré, děkuji. Tak, děkuji. Na ruky kafe konečně. Díky. Prosím další k zubaři. Tadyhle já mám z kreativy, tadyhle máme nějaký nápady, tohle to by bylo od 28. prosince na držadlech v městské hromadné dopravě, zejména mimo Prahu. Ano, ano. Jo, ano, máme tam, ano, jo, máme tam nějaký prostě... To je dobrý, ano, díky. Tadyhle je nějaký návrh na PF-ko přání, víceméně na internet, případně by ho ještě rozdávali nějaký dobrovolníci ne, to odmítám. Jo. Dobře. Pokud vy chodíte po hukách, já ne. No, tak tam je návaznost na tu volbu, jo. Ne, to nejde. Dobrý, já jsem vykročit vokou nejde, to odmítám. Já jsem si myslel, že to neprojde, no. Otče biskupe, sestry a bratři skauti, děkuji vám mnohokrát, že jste sem přinesli to světlo. Světlo s Betlema, který osvítilo celý svět. Jsme vám za to strašně vděční. A doufám, že to světlo nejenom nás tady v kostele, nýbrž betlémské světlo osvítí celý náš národ. Tak ještě jednou děkuji vám. Abychom se přiblížili více opravdovému právnímu státu, aby právo zde ve všech aspektech zavládlo a abychom se stali v Evropě kladným a aktivním bijícím srdcem Evropy.